Vážení členové zastupitelstva, vážení spoluobčané, vážení přítomní, vítám vás na dnešním mimořádném zasedání zastupitelstva města Čáslavy, které jsem svolal v souladu s ustanovením paragrafu 92 odstavec 1 zákona o obcích na základě žádosti 7 zastupitelů, kteří se na mě obrátili přípisem doručením na radnici 19.7.2021. Prosím, pokud možno, abychom zachovali klid hned na začátku jednání. Sděluji vám, že zasedání zastupitelstva města se řídí aktuálními nařízeními vlády České republiky, vydanými v souvislosti s výskytem koronaviru. Zasedání bylo svoláno v souladu se zákonem o obcích. Občané byli informováni o místě, době a navrženém programu zasedání způsobem v místě obvyklém, to je s plakáty na plakátovacích plochách a na úřední desce městského úřadu. Upozorňuji, že ze zasedání je pořizován zvukový záznam, který bude po anonymizaci zveřejněn na stránkách městského úřadu a jako již tradičně po několik jednání zastupitelstva je toto zasedání i streamováno přímým přenosem. V současné době je přítomno, vidím přicházet pana doktora Nováka, takže budu počítat, že 16 členů zastupitelstva a dnešní zasedání je tedy usnášení schopné. Navrhuji, aby dnešní hlasování probíhalo pomocí elektronického systému. Má někdo jiný návrh? Pokud tomu tak není, budeme hlasovat o tomto návrhu. Tento způsob hlasování byl schválen. Jako ověřovatele dnešního zápisu navrhuji pana doktora Martina Nováka a pana magistra Daniela Mikše. Má někdo jiný návrh? Není tomu tak, budeme tedy hlasovat o tomto návrhu. Ověřovatelé zápisu byli tímto způsobem ustanoveni. Zpráva o aktuálním stavu městské nemocnice je zprávou informativní, kterou zastupitelstvu budeme předkládat na vědomí a není předložen návrh usnesení. Pokud z řad zastupitelů ke zprávě nebo k situaci v městské nemocnici bude navrhované přijetí usnesení, sformuluje návrh dotyčný zastupitel a já v pozici řídícího zasedání o něm nechám hlasovat. Pro dnešní zasedání navrhuji tento jediný bod programu. Informace o aktuálním stavu městské nemocnice Čáslavy. Má někdo jiný návrh? Takže pokud tomu tak není, budeme hlasovat. Schválili jsme dnešní program jednání. Dnešní zasedání mimořádné se tedy bude řídit tímto schváleným programem a jednání považuji za zahájené. Na úvod bych ještě zmínil ohledně zastupitelů, kteří zde nejsou přítomní. Byl omluven pan inženýr Blažej, pan Honzíček, paní doktorka Mandáková, pan magistr Vostrovský s tím, že pan inženýr Havlíček sdělil, že začátek jednání možná nestihne v případě, případně se dostaví během jednání. Na druhou stranu oznámil předem a pan doktor Tichý, že bude muset jednání zastupitelstva kolem 19. hodiny opustit kvůli pracovní službě v nemocnici. Takže tolik na úvod. Pokud jde o zprávu o stavu městské nemocnice, bude zde v několika podobách. V
první zprávu s prezentací bude mít pověřený ředitel pan inženýr Cemický. Na tuto zprávu navážu já a třetím bodem nebo třetí informací a zprávou bude zpráva, která naváže na rozhodnutí usnesení Rady města Čáslavy, které jsme přijali 6. srpna. Takže tímto považuji program za zahájený a požádám pana ředitele Cemického o jeho zprávu. Tak vážené dámy, vážení pánové, já vám přeju dobrý den. Já bych si dovolil, jelikož jsem vystupující a nebudu k nikomu přistupovat méně než 2 metry, jestli bych mohl pro lepší dýchací podmínky stáhnout si na dýchání, jestli s tím budete souhlasit. Jako pokud s tím někdo nesouhlasíte, tak můžu to nechat. Jo. Děkuju. Jo, poprosím o moji prezentaci, jestli může začít. Tak, já jsem vlastně tady vystoupil jsem tady poprvé 21. června, kdy jsem se vám tady svěřoval s nějakými svými prvními dojmy, pocity a prezentoval jsem tady své cíle, které jsem si dal na tu dobu přechodnou. Jenom připomenu, ta doba přechodná je daná tím, že má proběhnout výběrové řízení na ředitele. Do zítřejšího dne jsou vlastně přijímány přihlášky a v podstatě mé pověření bylo právě dáno do toho, abych štafetu převzal a předal nastupujícímu řediteli, který bude vybrán výběrovým řízením. Základní 4 cíle, které jsem tady prezentoval, bylo vlastně sklidnění emocí, stabilizování nemocnice do doby nástupu nového ředitele. Samozřejmě za druhý bod byl potřeba nemocnice zajistit běžný chod, fungování, podpisy smluv. Nemocnice nemůže fungovat bez statutára. Třetí můj cíl byl velice ambiciózní. Zkoušel jsem tady, nebo prosil jsem vás tady, ať už zastupitele politiky, zaměstnance, aby jsme v nemocnici řešili problémy uvnitř nemocnice a snažil jsem se teda odstínit tu politiku od toho provozu nemocnice. A čtvrtý cíl bylo tam potřeba pokračovat v některých rozvojových projektech. To znamená, nemocnice nepochybně potřebovala posílit na některých odděleních i před těmi výpověďmi a byl tam rozjetý vlastně projekty investiční. Takže já teďka si dovolím jenom ty 4 cíle tak jak nějak jako jeden po druhém rekapitulovat a říct si, jaký je teda aktuální stav. Jo, a to si musím tady vyndat svou ukazovačku. Tak, díky. Tak, první cíl, sklidnění emocí a vyhrocenou situaci. Já připomenu, že na začátku června byly ve výpovědi vlastně kolegové z interny a v tu chvíli vlastně základní požadavek, když jsem nastoupil, to znamená rezignace pana inženýra Bubly, nastala. To znamená, moje očekávání bylo, že se podaří nějakým způsobem pomocí setkání s těmi kolegy pochopit vlastně jejich důvody a že se mi podaří vlastně podat jim tu pomocnou ruku a podaří se mi těm kolegům, kteří vlastně mají zájem pracovat v nemocnici a vlastně pracovat pro ty pacienty, se je přesvědčit. Takže tady proběhla celá řada schůzek, už jsem to tady vlastně říkal, tedy v červnu. Ty schůzky pokračovaly i v červenci a probíhaly ještě minulý týden, protože k těm výpovědím kolegů z interny se 21. června v den zastupitelstva prvního přidali výpovědi primářky ARO a následně i primářky ostatních lékařů ARO. Tomu se ještě vrátím. Proběhla nějaká i komunikace na intranet směrem ke všem zaměstnancům, protože já samozřejmě nekomunikuji jenom s těmi, co jsou ve výpovědi a potřebuji dávat informace i těm, kteří nejsou ve výpovědi, kteří poskytují péči pacientům, klientům a vlastně spolupracují s ostatními kolegy. Takže měl jsem tam dvě výzvy zaměřené ke všem zaměstnancům v tomto duchu.
Pokud je aktuální situace na interním oddělení, mám tady vlastně uvedené údaje. V současné době teda se podařilo do konce června dva lékaři stáhli výpovědi z 9 podaných, jeden lékař v červenci znovu všem podal, 3 lékaři ve výpovědi vůbec nebyli, to znamená, k dnešku máme vlastně k dispozici od 1. září na oddělení 5 lékařů, z toho jeden je teda ambulantní, to znamená na oddělení 4 lékaři a ten lékař, který tu výpověď podal, vlastně končí ke konci září, takže tam potom by zůstali pouze 4 lékaři, z toho jeden ambulantní. Pan primář Kerš, s kterým jsem se vlastně v červnu několikrát setkal, mluvil jsem s ním, myslím si, že jsme spolu komunikovali velice férově, mi od začátku říkal, že jeho výpověď nebyla nátlaková, jeho výpověď od začátku byla víceméně myšlena, daná nějakými životními okolnostmi a proto vlastně mi říkal, že určitě nemá smysl ho přemlouvat, on opravdu odešel, ale byl jsem rád, že mi aspoň pan primář poskytoval v tom červnu podporu pro to jednání s ostatními kolegy, vlastně pomáhal mi zorganizovat ty schůzky, sešli jsme se několikrát s celým oddělením, pak ještě se všemi lékaři a pan primář tady v tom byl nápomocný. Samozřejmě ke konci července odešel z nemocnice, včetně dvou lékaře, které podali ještě výpověď v květnu. Pokud mám informaci, tak ovšem ty výpovědi těchto dvou lékařek nebyly nátlakové, nebyly vlastně podmíněny nějakým odchodem pana ředitele Bubly. Pokud jde o sestry, 17 sester podalo výpovědi, zde teda se dá říct, že vlastně ty sestry víceméně jsou závislé na tom, jak se zachoví lékaři. Tam je obava, samozřejmě pokud nebudou lékaři, aby měli práci. Z těch 17 vlastně 9 výpovědí, takže nadpoloviční většina byla stažená, 8 sester v současné době se svojí výpovědí pořád jakoby vlastně trvá na ní, 10 sester vůbec výpověď nepodalo, takže tam máme teďka dispozici, teďka to nemám úvazkově, ale počtem hlav je to 19 sester. Jak jsem zmínil, ta mnohem nepříjemnější situace, s kterou jsem teda na počátku června nepočítal a teda vlastně nastala, byly výpovědi na lékaře u ARO. V den konání zastupitelstva bylo tady vlastně oznámeno mi paní primářkou, já se omlouvám za jméno, já nebudu jmenovat konkrétně už další jména, paní primářkou vlastně, že podává výpověď a které se později teda přidali vlastně i další kolegové. Máte tam uvedeno úvazkově, k 1. září zůstávají teda dva lékaři v úvazku 1,4, z toho jeden lékař v úvazku 1,0 má do konce září termín. Oddělení ARO poskytuje vlastně služby všem oddělením akutní péče. Přítomnost ARO anesteziologa je potřebná pro provoz veškerých oddělení chirurgie, gynekologie, porodnice i dětského oddělení. Proto tady to je vlastně mnohem složitější ještě případ z provozu nemocnice. Realizované kroky, které vlastně ten cíl 2, to znamená, dovolím si teda ještě pokračovat bez ohledu na to vyjednávání a vidíte, že zatím aktuální stav teda toho personálu není nějakým způsobem radostný. Bylo potřeba zajistit samozřejmě i letní provoz. Lůžkový ambulantní provoz byl zajištěn v letním módu, to znamená, dochází tam každý rok k nějakému omezení některých ambulancí z důvodu dovolených, jsou vlastně částečně některá lůžka omezena kapacitně, k tomu se nám přidaly ještě nějaké pracovní neschopnosti. Všechny tady ty skutečnosti nemocnice zvládla, primáři na těch odděleních byli nápomocní, i zástupci teda na interně vlastně máme zástupce primáře, a byli jsme v komunikaci s Rychlovkou, s Kolínem, s praktickými lékaři a s krajem, vlastně tyto informaci dáváme. Další bod, pokud jde o COVID, pandemii COVID, velké štěstí je, a vlastně, že je letní období a nemocnice, která vlastně se velice dobrým způsobem postarala o covidové pacienty v minulém roce, na to ještě taky navážu, tak teďka netrpí, nemá vlastně v současné době už od července žádného covid pozitivního ani suspektního pacienta. Máme v nemocnici vyčleněnou interní přímou ambulanci infekční, kde tyto pacienti by byly přijímáni a část lůžek běžných na oddělení interna B
a jedno lůžko jipové pro případ vážnějších případů na chirurgii je vyčleněno trvalé. A tento postup je teďka reflektován, takže tohle je trošku takový náš, jak se říká, pandemický plán pro aktuální situaci. Bez ohledu na to samozřejmě musíme být připraveni a doufáme, že to nenastane nebo že to nebude tak vážné na zhoršení situace na podzim. A zde vlastně pokračovala příprava toho plánu pro případ teda zhoršení situace. Zahrnuli jsme do té schůzky i zástupkyni krajské hygienické stanice. Proběhla schůzka s účastí našich lékařů. Byli tam i zástupci interny, byl přizván zástupce chirurgie, který bohužel pak z pracovních důvodů nemohl přijít. Chtěl jsem jenom říct, že vlastně jsme tady tam rekapitulovali, jaká opatření by byla potřebná. Jaká opatření by byla potřebná? Byla by potřebná to opatření, kterým se podařilo kolegům z nemocnice vypořádat s pandemií na podzim vlastně a letos na jaře s tou druhou a třetí vlnou. A víme, která opatření se nepovedla. Bylo tam nějaká opatření, která bychom nechtěli opakovat. Já teďka nebudu tak detailně, nejsem lékař, ale ty lékaři to vědí vlastně a víme, které opatření bychom neopakovali a víme třeba, v kterých prostorách bychom ty pacienty měli umístit, pokud by nastalo. Já z pohledu ekonoma jsem tam na všech těch schůzkách říkal, že pro mě teďka tam nebude rozhodující ekonomika, nebude se tam počítat peníze, kde by to bylo lepší, to se spíš spočítá až jako dopad následně a to účelem tady toho je, aby to pokryla kompenzační vyhláška ministerstva zdravotnictví. Nikoliv, aby to rozhodovalo o tom, jestli pacient bude na oddělení LD nebo na interně nebo jinde. Takže nemocnice má kvalitní prostory, má kvalitní přístroje a vybavení a proto, aby jsme mohli realizovat ten pandemický plán, potřebujeme teďka jediné kvalitní personál, zdravotníky. Bez nich prostě to bude velice smutný pohled. Nemocnice bude v podstatě prázdnou nemocnicí, dokud by nastala nejhorší varianta a bude se mít, kdo to o ty pacienty postarat. Můj třetí cíl byl odstínění chodu nemocnice od dopadu místní politiky. Vidíte, že jsem teď tady mezi vámi a tento cíl se úplně asi nedaří naplnit, ale to neznamená, že bychom samozřejmě, je legitimní naprosto, že probíhá zastupitelstvo, ale vlastně proběhlo tady několik kroků. Já jsem vyzýval kolegy, to se týkalo samozřejmě nejen vás, ale i kolegů, aby vlastně v případě nějakých věcí, aby jsme ty věci řešili uvnitř nemocnice, vždycky na prvním místě uvnitř nemocnice. Proto se mě trošku dotkla výzva odborů, ve dne ještě mé dovolené, která přišla a na základě které se teda koná dnešní zastupitelstvo. Vlastně já si myslím, že my jsme si to pak i vyjasňovali. To byla výzva, která samozřejmě směřovala panu starostovi, ale jakoby asi o ní měl být informován ředitel, než je tato výzva odeslána. Opakuje se nám v posledních dnech komunikace zaměstnanců v některých médiích, která určitě nemocnici nepomáhá. Jsou to vlastně články, které teďka nemá asi smysl reagovat na jednotlivé jakoby nepřesné údaje. Nevím, jako jestli je tady smyslem nemocnici poškodit, tak se to daří, ale vlastně to přece nemá být cíl tady toho našeho konání. Docela některé kolegy nazvedl i ten poslední článek z minulého pátku, kde vlastně byly zveřejněny nějaký seznam kolegů, kteří jsou ve výpovědi nebo kteří odešli, ještě s nějakou výzvou ve smyslu, pokud o nějakých dalších víte, tak je doplňte. Kde to jsme? Prostě tohleto se prostě nemůže dělat tohleto. V této situaci vlastně jsou tam smíchaný vlastně údaje o lidech, kteří odešli do důchodu, kteří byli nahrazeni, vlastně jsou tam teďka samozřejmě ty výpovědi, které se vám podal, jsou tam výpovědi kolegů, kteří byli odešli z jiných důvodů, než vlastně z těch důvodů, který byla ta petice, a jsou tam osobní údaje těch kolegů. Já vlastně chci proti tomu ohradit. Tady ty údaje by se určitě neposkytla oficiálně nemocnice a já jsem předal tady ten podnět naší právní zástupkyni, aby v případě konala, v případě potřeby, protože tam jde o ochranu vlastně osobních údajů, přece nikdo z nás asi nechce číst o sobě, že podal výpověď, kdy končí a ještě dokonce, že máme doplňovat. Tohle je prostě pro mě nepřípustný, naprosto nepřípustný, aby tady to šlo ven z nemocnice. Takže vidíte, že tady to se mi moc nedaří, já jsem se trošku rozčílil.
takže další rozvoj nemocnice. Už budu opakovat, nemocnice, pokud si udrží statut urgentního příjmu a zachová provoz všech oddělení akutní péče, má úspěšně podanou žádost na dotaci v 98. výzvě REACT-EU a ta dotace byla doporučena k financování. Pokud se tady to všechno splní, bude moct nemocnice čerpat tyto peníze na další rozvoj, na přístrojový, jsou tam i stavební drobné úpravy, je možný s tím projektem pracovat. Ten projekt vlastně byl před 2 týdny doporučen k financování a vlastně jedině, co ho může teďka schodit, je vlastně jsme my sami. Vedle tohoto velkého projektu je podaná žádost na Středočeský kraj, který vypsal dotaci 25 milionů pro své nekrajské nemocnice, které nevlastní, tam jsme podali žádost na 2 miliony. A samozřejmě proto, že víme, že zdravotníci byli vyčerpáni, a nejenom zdravotníci, všichni zaměstnanci covidem, ministerstvo zdravotnictví vypsalo program dotaci pro lázeňské pobyty a nemocnice ze svých vlastních zdrojů z FKSP přidala nejen pro zdravotníky, kteří mají 8 tisíc od ministerstva, tak nemocnice i pro uklizečky, pro recepční, pro kuchařky, pro všechny pracovníky tam přidali 4 tisíce na tyto lázeňské pobyty. Takže jsem chtěl jenom, aby to tady zaznělo, že se snažíme vlastně nějakým způsobem tady to podpořit, tu stabilitu personálu. Další bod byl náborový příspěvek na odměna za doporučení nového zaměstnance v přípravě stipendijní program. Náborový příspěvek již zafungoval. Budete se možná dívat, i v dnešní době jsou tam zájemkyně na pozice středního zdravotnického personálu sester, kteří se nám hlásí a nastupují do nemocnice i v dnešní těžké době, kdy víte, jak to je se sestřičkama. Pokud jde o další nábor, samozřejmě víme, dlouhodobě máme situaci na chirurgickém oddělení, kde je potřeba, aby přišli 2 až 3 lékaři a vlastně i vlastně v oblasti sesterských zahájili jsme spolupráci se společností Manovia Expert Recruitment, která vlastně je profesionálem v oblasti vyhledávání zaměstnanců a vlastně nám pomáhá samozřejmě na ty objednávky. Zatím máme pouze úspěchy v tom, že máme oslovené kandidáty, nějaký kandidáti se nám ozvali, teďka samozřejmě nemám v kapse nového lékaře na chirurgii nebo nového primáře v tak krátké době, to snad ani nešlo čekat. Doufejme, že tento projekt bude pokračovat a ta nemocnice určitě potřebuje ty lékaře, nejen ty, co jsou výpovědi, ale i ti, co chyběli předtím. K tomu bude potřeba i samozřejmě spolupráce s městem aktivní, protože v podstatě dneska vidíte, všechny nemocnice lákají na velké náborové příspěvky, možná někdy to je i 500 000 a nefunguje to. Je potřeba lákat nabídkou ubytování, místa mateřské školce, podpora vlastně relokace, přemístění zaměstnance nebo přestěhování zpětně rodiny. A poslední krok, který později vlastně bude navázán pan starosta a v dalším době, já si myslím, že ta nemocnice stojí za to, aby vlastně fungovala dál a je potřeba ji podpořit teďka vlastně i v podobě nějakého krizového dočasného managementu, bude to prezentováno, aby ta podpora, aby to všechno nevisilo jakoby na několika jenom lidech, na jednom řediteli, potřebujeme dočasně pomoc, protože vidíte, jakoby, co se děje tady v Čáslavské nemocnici, co uniká ven a prostě je potřeba posílit tady to, ten tým lidí, kteří budou pracovat na záchraně nemocnice. Má druhá část, jenom shrnu finanční sumář, základní zpráva, kterou chci říct, že v podstatě nemocnice v pololetí, ani teďka v červenci, ani v srpnu, má velice dobrý stav hospodaření, nemá problémy s hospodařením, nemá problémy s placením svým dodavatelům, nemá problémy s placením svým závazkům svým zaměstnancům. Proč tomu tak je? Obecně je tomu tak, že samozřejmě, jestli můžeme říkat o koronavirové pandemii, že způsobila spoustu problémů v mezilidských vztazích a psychice zaměstnanců, tak jedna věc, kterou způsobila, dá se říct i pozitivně, bylo, že byla finančně kompenzována pomocí úhradové vyhlášky, pomocí navýšených úhrad zdravotních pojišťoven. Takže i díky tomu nemocnice teďka nemá problémy finanční, a to pak se nutí jednotlivé údaje, ale samozřejmě velký otazník a nejistota byla v případě, kdyby došlo k nějakému omezení provozu. Máme tam ty výpovědi, které jsou některé účinné už 1. září. Výnosy vlastně, dá se říct, o 18 milionů vyšší než plán. Je to dáno
především teda tou dopadem navýšení úhrad toho covidu. Na straně nákladů, když se čtu náklady, které byly plánovány 147 milionů, jsou o 21 milionů vyšší, provozní náklady o 168. V těch nákladech samozřejmě nebylo zahrnuto náklady na pandemii covid a ještě teda v tom plánu nebylo zahrnuto valorizace 10%, která od 1. ledna proběhla, valorizace zdravotnických profesí platů o 10%. To tam taky nebylo. Takže když chcete, výsledek má minus 3, ale pod tím vidíte 15 milionů, jsou ještě výnosy, které nemocnice má nárok na úhrady od zdravotních pojišťoven z titulu bonifikace za covidová centra, za JIPku a za pacienty. Nemocnice měla 420 pacientů covidových, které se postarala a některé, část těch úhrad už je vlastně promítnuta v penězích, už pojišťovny nám zaplatily. A těch 15 milionů jsou úhrady převážně za druhé čtvrtletí, o kterých teďka jednáme a jsou nám dopláceny. Některé byly i doplaceny teďka třeba v červenci, srpnu, tady to je stav k červnu. Takže vlastně, pokud víte, měli bychom být reálně, kdyby jsme všechny úhrady dostali dokonce v plusu 12 milionů. My tam samozřejmě čekáme, až nám ty peníze budou uznány pojištěnou, než je zahrnujeme do účetnictví. Máme je tady prostě jakoby pod čarou, ale jsou to úhrady, na které máme nárok podle vykázané péče a jsou v kompenzační vyhlášce. Personální sumář, nebude se moc slyšet od toho, co jsem tady ukazoval v červnu, je to samozřejmě stav teďka k půlce roku, nezahrnuje to ten stav, jakoby, který by nastal v případě odchodu lékařů v září. Nemocnice se potýká s dlouhodobě s poklesem sesterského personálu, je potřeba vlastně ty sestry, které částečně odcházejí do důchodu, vlastně nahrazovat, na to je potřeba pracovat. Nárůst THP a dohodových pracovníků jsou to pracovníci, kteří pracovali převážně v centrech odběrových, testovacích a očkovacích, jako podpora administrativní. Takže shrnuli to, je to 292 zaměstnanců, je průměrný přepočtený stav ke konci června, z toho 37 lékařů, 120 sester, ostatních nelékařských pracovníků, ošetřovatelky, sanitáři 77, a dělníci plus THP 58 dohromady. Jakož nejste odborníci na úhrady zdravotních pojišťoven, si tady jakoby vám klíčové ukazatele jenom naznačit. Tady to se týká akutní péče, to znamená péče, kterou poskytuje oddělení interny, chirurgie, dětského a gynekologie porodnictví. Počet případů, neboli takzvaný počet hospitalizací, poklesl, na druhou stranu byly tam náročnější případy právě daný tím covidovou péčí, takže dohromady takzvaný ukazatel, který je kombinací tady těch dvou, takzvaný case mix, to znamená ten má základní vliv na úhradu, je vlastně na stejno, je téměř stejný jako v referenčním období, to znamená tam teďka nehrozí k 36. nějaký krácení záloh, navíc, naopak jsou tam ty bonifikace, jak jsem zmiňoval. Vidíte tam 33% na té pravom sloupečku nám tvoří ta péče o ty infekční pacienty. Počet operací samozřejmě poklesl tím, jak byla omezena operativa v době covidu, byla zavřena oddělní chirurgie, vlastně, takže nám poklesl o 31%. Na druhou stranu počet porodů a porodnice vlastně úspěšně každým rokem narůstá, teď je to o 20% a blíží se vlastně téměř na dohled tomu cíli celoročnímu, který má stanoven z pohledu akreditace a z pohledu smlouvy se zdravotní pojišťovnou, to znamená dosáhnout 600 porodů ročně. Vidíte, v roce 2019 byl pololetní údaj 233, teď máme vlastně o 46 porodů víc a je to vlastně na dohled tomu dá se říct, 600 miminkovskému cíli 600 porodů. Pokud je ambulantní část, tak samozřejmě samotné ambulance, vidíte vpravo, pokles směrem k referenci o 13%, ovšem právě díky očkovacím a testovacím centrům, když tady to přičteme, tak naopak ty údaje narostly a to jsou právě ty bonifikace, které zdravotní pojišťovny budou doplácet a budou je uznávat, protože je tam vykazujeme, naočkovali jsme více jak teďka číslo, myslím, že se to blíží 18 tisícům dávek, a otestovali jsme přes 30 tisíc klientů antigenními a PCR testy. Pokud jde o následnou péči, která tvoří zhruba 5% výnosů, tak je zde i vidět, že i zde je teda vývoj relativně stabilní. Když se čtu pacienty LDN a sociálních služeb dohromady, tak je vlastně téměř stejný na úrovni 31-32
obložnost se teda pohybuje na úrovni 80%, takže tady ani z tohoto důvodu nedochází k nějakému výpadku. Samozřejmě ten provoz byl v roce 20 na jaře ovlivněn covidovým obdobím, kdy tam byla LDNka uzavřená, ale tady v těch číslech to vidíte téměř není znát. Celková struktura jenom úhrad je v podstatě dáno tím, že tato nemocnice Čáslav je nemocnicí akutní péče, kdy její vlastně podíl akutní péče tvoří 60% výnosů. Z těch 60% zhruba jedna třetina je oddělení chirurgie, jedna třetina je oddělení interna a zbylou třetinu se na polovinu dělí zhruba gynekologie a porodnice. Jenom byste viděli ta velikost a významnost těch oddělení. Z celkového pohledu potom necelých 30% tvoří ambulance, 10% potom tvoří vlastně ta následná péče neboli LDNka. Já tady vlastně, tady ta stránka je tady jenom proto, aby jsme si připomněli silné stránky nemocnice Čáslav, na kterých je možný stavět vlastně do budoucna a která směřují tomu, že tady je ta budoucnost nemocnice, pokud jí bude dán prostor až pokračovat. To tam, kde je potřeba zapracovat, je právě stabilizace toho personálu, proto tady vlastně je dnešní schůzka a není to teda jenom výše platu, není to jenom o penězích, ale je to také o příjemném pracovním prostředí, areálu nemocnice, nabídce benefitů, ubytování, některé jsem vlastně zmiňoval, jsem to ty kroky a ty benefity, to byly třeba ty lázně, které jsme tam jako rozšířili pro všechny zaměstnance. To, na čem je potřeba zapracovat, jsou mezilidské vztahy uvnitř některých oddělení, komunikace mezi zaměstnanci v péči u klienta. Opravdu v některých případech mezi některými oddělení se vedou mnohaleté, dlouholeté historické války, spory v komunikaci a pak je tady spousta oddělení, které fungují bez problémů, pracují pro pacienty a spolupracují, takže je potřeba, aby takhle fungovala celá nemocnice. Odstínění vlivu politiky, tak to je ten bod, který možná jsem jako naivní, že možná, že dokud je ta nemocnice městská, tak vždycky bude prostě snažší napsat zastupitelům, možná bude vždycky lepší řešit tady v zastupitelstvu ty problémy. Já si myslím, že to není dobře a že ta nemocnice dlouhodobě potřebuje především si své problémy řešit uvnitř a mít klid na práci. Pozitivní komunikace směrem z toho, co se nemocnici podařilo, na tom souhlasím s tím, že tady v poslední době teda moc pozitivních zpráv neproběhlo, ale a ne, že by žádný nebyly. Je tam nemocnice, jak jsem zmiňoval, získala akreditaci na vzdělávání lékařů, spousta profesionálů, je tam porodnice na vzestupu, funguje nám spousta zajímavých ambulancí, tím vším se je možný chlubit a budeme na tom pracovat, nebo prostě pozdější vedení, doufám. A provozní zlepšení, to je vlastně jenom k areálu, stačí si jenom dneska projít. Zdravotnická oddělení víceméně jsou vybavená špičkově, jsou po rekonstrukci, ale potom je potřeba zapracovat třeba i na těch nezdravotnických oblastech, na skladu, na oblasti stravování a vlastně i na tom areálu. Stačí se po tom areálu projít. A to, že se po něm můžete projít, je zvláštní, protože areál je otevřený, vlastně neoplocený, je tam vlastně volný přístup, kdykoliv kdokoliv tam může přijít, což jako nebývá standardní v nemocnicích. Takže to je další příležitost, na čem je potřeba zapracovat. A já jsem tady na konci, já vám děkuji za pozornost a dovolil bych si teda předat slovo panu starostovi, aby navázal. Děkuji panu řediteli. Já budu pokračovat a pak bude i ta třetí zpráva a poté teprve otevřeme rozpravu ke všem zprávám najednou. My jsme se vlastně scházeli v období koronavirovým se zastupiteli pravidelně i prostřednictvím videokonferencí nebo videospojení prostřednictvím Teamsů. Bylo to pravidelné setkávání a nechtěli jsme a nezatajujeme žádné informace. Myslím si, že to, co se zde probíralo na minulém zastupitelstvu, dnes pan ředitel ještě doplnil. A to všechno se týká stavu, který je po období koronaviru, to znamená někdy od té poloviny května, kdy nastalo to zvýšené napětí v naší nemocnici. Vzhledem tomu, že na sociálních sítích je možnost si skutečně dočíst
ledacos, včetně toho, že je označen pravý důvod rozpadu, jako kdyby už ta nemocnice skutečně byla rozpadnutá a nebyla, neexistovala nebo brzo skončila. Její špatné vedení tím, že je prakticky nemožné ji vrátit do kolejí, v jakém ji současné vedení města přebíralo. Myslím si, že aniž bych chtěl zde eskalovat napětí, ale pokud jsou zde uveřejněná všechna data a všechny nepříjemné skutečnosti, které se týkají zejména toho personálního stavu současného, takže je zapotřebí se podívat i trochu do té minulosti, v jakém stavu jsme skutečně tu nemocnici přebírali, nebo současné vedení, když nastoupilo do funkce, tak v jakém stavu ta nemocnice byla. A já tady rozhodně nebudu šířit informace, že v nějakém katastrofálním a před rozpadem. Ale možná bude dobré si některá data připomenout. Naše nemocnice je koncipovaná jako čtyřoborová a poskytuje základní zdravotní péči všem občanům našeho regionu od narození až do závěrečné fáze jejich života. To je věc, na které jsme se vždy shodli a panovala tam shoda mezi zastupiteli. Aby mohla tomuto účelu sloužit, musí mít samozřejmě vytvořené podmínky nejen ekonomické, ale i ty personální. O těch personálních i ekonomických současných hovořil pan ředitel. My jsme si na začátku toho období mysleli, že tím největším a nejtěžším úkolem bude právě ta otázka finanční stabilizace. Protože jsme věděli, že osobní náklady převyšují 80% celkových nákladů nemocnice. Jistě si bývalý pan ředitel bude pamatovat, jak nás informoval o tom, jak od roku 2016 vzrostly platy lékařů a sester v nemocnici. A ti, co pracují v nemocnici delší dobu, si snad ještě i nezapomněli na to, že zde nebylo samozřejmostí, že všechny platy, na které byl nárok, byly vypláceny, že došlo k dohodě mezi odborovou organizací a vedením nemocnice, že nebudou zaměstnanci nárokovat platy, na které mají nárok. A dokonce potom následně se uvažovalo i o přeměně společnosti příspěvkové organizace na obchodní společnost, která by nebyla vázána těmi limity. My jsme ani na vteřinu od svého nástupu neskrátili ani o korunu nárok zaměstnanců a všechny nároky byly vyplaceny beze zbytku v řádných termínech, přestože hrozilo, že osobní náklady nebudou pokryty v plném rozsahu zvýšenými úhradami od zdravotních pojišťoven a tyto nároky by bylo třeba pokrýt z rozpočtu města. Neměli bychom ani zapomenout na to, že došlo k poruše CTčka, kde ve fondu sice možná evidenčně byly evidovány nějaké prostředky, ale ve skutečnosti nemocnice na nákup nového CTčka neměla. A bylo to financováno opět z rozpočtu města. Věno, které jsme převzali, byla půjčka na předfinancování dotace na přístrojové vybavení. A původně návratnou půjčku k tomuto účelu předchozí vedení města umožnilo využít i na krytí provozních výdajů, aby se nakonec prokázalo, že nemocnice nemá peníze na splacení půjčky ani v náhradním prodlouženém termínu a původní půjčky se stala návratná provozní dotace. Nenávratná provozní dotace. Tedy dalších 12 milionů, které se nevrátily do rozpočtu města. A hrozil také dopad vratek při vyúčtování zdravotním pojišťovnám. Jak říkal pan ředitel, všechny tyto ekonomické hrozby se podařilo vyřešit a situace v nemocnici je taková, jaké o ní pan ředitel hovoří. Dalším oddělením, které bylo na začátku našeho působení vážně ohroženo, byla porodnice.
Podmínka pro nevypovězení smlouvy či pro její obnovení od roku 2023 ze strany VZP je dosáhnout hranice 600 porodů. V době, kdy jsme převzali vedení města v roce 2018, dosáhla porodnice 434 porodů. Opět jsme byli terčem výzev k činům, jinak je ohrožena nejen porodnice, včetně dětského oddělení, tedy pediatrie. A toto jsme dostávali za rady od vedení, za jehož působení porodnice vykazovala 434 porodů. A jaké jsou výsledky dnes? V roce 2019 496 porodů, v roce 2020 535. Letošní rok je příslibem, jak hovořil pan ředitel, že se k té částce 600 porodů můžeme dopracovat. O tom, jaké nám chyběly akreditace, o tom opět pan ředitel mluvil a já to nebudu opakovat. To samé se týká programu IROP a žádosti o dotaci ze Středočeského kraje, o které opět pan ředitel hovořil. Já chci říct jenom, že i to je obraz nemocnice v rozpadu, jak je občas označována. A těmito kroky, ale těmito všemi pozitivy nelze zakrýt situaci, která nastala na oddělení chirurgie interny a lékařů ARO. Opět zde pan ředitel o tom naprosto jednoznačně mluvil. Situace na oddělení byla věnována už mimořádné zastupitelstvo před rokem a nutno sebekriticky přiznat, že se nepotvrdila naše úvaha, že se podaří získat chirurgy na rozšíření kolektivu lékařů tohoto oddělení, včetně obsazení postu primáře chirurgem, který by zde vybudoval tým s dlouhodobou perspektivou. Chod oddělení je závislý na enormním vytížení chirurgů, kteří fungují v počtu, který není zdaleka optimální. A z důvodu pracovní neschopnosti dvou lékařů, kteří absentovali nebo ji absentují, došlo k tomu omezení, o kterém hovořil pan ředitel, které jsme projednávali v Kolíně se zdravotní záchrannou službou, informovali jsme Středočeský kraj a tak dále. Stále rezonuje a ve veřejnosti případ nejmenování primářem nemocnice pana doktora Šroňka a jeho následná výpověď, což poznamenalo oddělení chirurgie. Připomíná se naše odpovědnost, i moje samozřejmě, za tento stav. Já jsem se k tomu dokázal postavit i v osobním rozhovoru s panem doktorem Šroňkem a věřím, že on by mi tu skutečnost nezapřel. Proč v minulosti odešli chirurgové Chudomel, Láska, Hurny, Vlček, Tibír a řada dalších? Proč byl odrazován od úvahy nastoupit do nemocnice doktor Sekot a několik dalších lékařů, kteří se o práci ucházeli, ale nakonec nikdy nenastoupili? Není otázkou na současné vedení města. Na to nikdo nikdy neodpověděl. Chápu ale, že to je minulost, ke které není zájem se vracet. Jsme ve stavu, který v současnosti máme a který se snažíme řešit velkými obtížemi, přiznáme. Ale je to důsledkem dlouhodobě neřešené přípravy na personální obměny, ke kterým nutně dochází. Příkladem tohoto stavu je skutečnost, že v letošním roce ukončil ve více než 70 letech svou práci na postu primáře obětavý pan primář doktor Ondrašík. Za něhož se léta nedařilo nalézt náhradu, když jeho odchod na zasloužený odpočinek byl dlouhodobě avizovaný a zřejmý. Ano, byl to malý zázrak, že se letos podařilo náhradu ve formě uznávaného odborníka, navíc schopného manažera, s lidským přístupem ke kolegům i pacientům, hovořím o panu primáři Olejárovi, že se nám ho podařilo získat. Nevím, jestli nám to bude také přičteno v tíži. Pokud jde o internu, o stavu po zaslání výzvy zaměstnanců interního oddělení a následně podaných výpovědích, jsme informovali. Všichni, kteří jsou ve výpovědi, byli kontaktováni a bylo jim nabídnuto a byli žádáni o to, aby své stanovisko přehodnotili. Pokud jde o post ředitele, bylo vypsáno výběrové řízení,
Lékaře interního a chirurgického oddělení usilovně vyhledáváme, nejen prostřednictvím vlastního personálního oddělení, ale též prostřednictvím personální agentury Manuvia. Nechceme se rozcházet s lékaři, kteří u nás pracují. Pokud se ale rozhodnou, že nemocnici přes jednání s námi chtějí opustit, musíme na vzniklou situaci reagovat. Toto všechno uvádím jenom proto, že podávaný ryze negativní obrázek o stavu nemocnice je velmi zjednodušeným líčením stavu nemocnice a ti, kteří toto šíří, by si měli také uvědomit svůj díl odpovědnosti za poškozování dobrého jména nemocnice. K řešení situace na interně potřebujeme partnery. Potřebujeme zaměstnance, kteří chtějí u nás pracovat. Přednost mají samozřejmě naši stávající zaměstnanci. Pokud zde však pracovat nechtějí a za důvod uvádějí výhrady k bývalému řediteli nemocnice, přestože ten ve funkci skončil, neochotu pracovat s jinými kolegy z jiných oddělení nebo obavu z možného nezvládnutí možné další vlny koronavirové pandemie, jak o tom hovořil pan ředitel, pak není v našich silách tyto zaměstnance násilím v nemocnici udržet. Jejich osobní rozhodnutí znamená citelný zásah do života nemocnice, který má samozřejmě vliv na stabilitu celé nemocnice. Vědomi si této situace, této skutečnosti, přistoupili jsme k závažnému zásadnímu rozhodnutí. Po dohodě a na žádost pověřeného ředitele pana inženýra Ciminského rada města svým usnesením ze dne 6.8. schválila po projednání žádosti pana ředitele smlouvu se společností New Dimension SRO o poskytování služby interim managementu. Smyslem této smlouvy je sestavit krizový tým s cílem stabilizace nemocnice v oblasti zajištění personálního chodu nemocnice, nastavení fungujících interních procesů s dopadem na řízení chodu nemocnice, vybudování kompetentního manažerského týmu nemocnice za situace, kdy ředitel bývalý rezignoval, v nemocnici jsou vznášeny různé ultimativní požadavky, které nabourávají obvyklé řídící procesy, a dochází k podávání výpovědí zaměstnanců, které nelze obratem nahradit. Tato krize, a když budeme hovořit o této těžké situaci, tak nemá cenu zastírat, že to je krizová situace, je personální krizí, která vyžaduje razantní opatření, které musí na základě analýzy stavu a přijetí nezbytných opatření realizovat krizový tým složený externích i interních pracovníků, to chci zdůraznit. Zdůrazňuji na tomto místě, že nemocnice je a zůstává městskou příspěvkovou organizací a pověřeným ředitelem inženýrem Cimickým jako statutárním zástupcem. Na tom se nic nemění a měnit nebude. Rada města projednala a odsouhlasila plán činnosti tohoto krizového řízení na období 5 měsíců. Příprava tohoto projektu vyžadovala nezbytný čas, který jsme využili ke společné přípravě, což je zároveň odpovědí těm, kteří kritizovali svolání mimořádného zasedání na den, který v souladu se zákonem obcí připadal v úvahu. Kritizovali to zejména ti, kteří si možná přáli svolání dříve s oznámením, že nemáme řešení vzniklé situace, přičemž oni sami žádné řešení na němž by se s námi podíleli, nenabídli nebo s žádným takovým nepřišli. Pokud jde o to, že jsem nevyhověl návrhu na svolání zasedání mimořádného zastupitelstva do budovy městské nemocnice, tak mě tento návrh upřímně řečeno velmi překvapil. Nejenže v budově není vhodný prostor pro předpokládaný zvýšený zájem veřejnosti, hlavně ale z důvodu hygienických považuji takový návrh za nevhodný, svým způsobem nezodpovědný a ryze účelový. Tolik ode mě a teď bych požádal paní magistru Radku Šuškovou, jednatelku společnosti New Dimension, s kterou rada schválila výše uvedenou nebo zmiňovanou smlouvu, aby se představila a prezentovala
i další kroky ze svého pohledu. Prosím, máte. Děkuji, dobrý den. Já jsem si stoupla tady na tohle místo, abych na vás viděla na všechny a dovolím si také sundat roušku, protože jsem v dostatečné vzdálenosti od vás všech, jestli to tak pro vás všechny v pořádku. Děkuji. Tak, vážení zastupitelé, milí občané Čáslavy a zřejmě i přilehlého regionu Čáslavy, jmenuji se Radka Šušková a jsem interim manažerkou ve společnosti New Dimension, kde jsem rovněž jednatelkou společnosti již 13 let. Naše společnost byla oslovena prostřednictvím České asociace interim managementu, kde jsem členkou výboru této asociace, která sdružuje odborníky v oblasti interim managementu. A tady tenhle ten pojem za chvíli, když dovolíte, vysvětlím. Jsem ráda, že téma nemocnice je téma, které zajímá nejenom zastupitelstvo samotné, ale že zajímá především občany města, protože si myslím, že především o vás jako občany jde, ať už jste tady zástupci z nemocnice, anebo zástupci široké veřejnosti. Připravila jsem pro vás krátkou prezentaci a chápu, že v tomhle horkém dni už je to náročné pro vás časově, nicméně pokusím se stručně navstínit řešení. Představím naši společnost, abyste měli představu, kdo jsme. Představím to, jak vnímáme nemocnici, kterou jsme ve velmi zrychlené podobě mohli vidět a seznámit se s její situací. A také bohužel budu začínat u toho představení tím, že jsou věci, které v nemocnici nefungují, ale zároveň si představím také to, co jsme zaznamenali jako velmi pozitivní a dobré a fungující v nemocnici a o co se můžete opřít a s čím i my dokážeme pracovat. Potom vám představím, jak funguje interim management, jak funguje krizový tým a představím vám také některé zástupce z tohoto týmu, kteří mohli dneska přijít tady na zastupitelstvo se mnou. To je vše, co jsem si připravila v této prezentaci a nyní mi tedy dovolte krátké představení naší společnosti. Společnost New Dimension je společnost, kterou jsem zakládala se spoluzakladatelem před 13 lety a je to společnost, která se zabývá jak procesy, tak lidmi. Je to oblast, kterou vaše nemocnice potřebuje v současné době, v obojím potřebuje možná udělat kus cesty, který řada z vás možná nevnímá už z toho pohledu vnitřního člověka a právě proto jsme byli zřejmě osloveni, abychom dodali naše zkušenosti externí, abychom dokázali využít naši expertizu v oblastech, ve kterých věřím, že jsme specialisty a dokládají to naše reference. Naše společnost je tým interních zaměstnanců, což nás odlišuje od ostatních společností, které se zabývají konzultační činností nebo činností interim managementu. A toto je tým všech lidí, kteří u nás pracují na hlavní pracovní poměr. To znamená, jsme velmi podobnou firmou a společností, jako jsou i jiné firmy, státní instituce a například zdravotnická zařízení. Pracujeme s našimi lidmi a pro úzkou expertizu využíváme externí zdroje, které čerpáme z České asociace interim managementu a ze spolupráce se společností a s naším hlavním partnerem se společností Manuvia. Náš tým lidí jsou lidé, kteří jsou z praxe a metodiku práce u klienta ve zdravotnickém zařízení nebo ve firemním prostředí si je učíme, je to naše know-how, ale podstatná je ta jejich praxe, se kterou přicházejí, než se stanou našimi zaměstnanci. Jak jsem už vzpomněla, našeho hlavního partnera, společnost Manuvii, je to společnost, se kterou spolupracujeme na mnoha dalších projektech a dneska už tady tato společnost zazněla, protože byla to právě ta společnost, která začala pomáhat s náborem nového zdravotního personálu, ať už lékařů nebo sester. Také experti z této společnosti, kromě té oblasti vyhledávání lidí, se zabývají všemi dalšími činnostmi, které vidíte v tuto chvíli před sebou. Dovolím si přistoupit k vysvětlení pojmu interim management. Slovo interim management je pojem, který se tady u nás v České republice někde před 10-11 lety teprve začal nějakým způsobem tvořit, skloňovat. A je to metoda,
která dodává klientům, kteří mají problém s personální krizí, s procesní krizí, s nastavením nového manažerského týmu, s řešením dalších problémů, které popisují, a přichází interim management na dobu určitou. To je asi to nejdůležitější, přicházíme na dobu určitou, bylo tady řečeno, že přicházíme na 5 měsíců, to znamená do konce roku 2021, abychom vám pomohli společně udělat to, co se vám možná nedařilo tím interním procesem, a určitě vnímám to, že obrovským způsobem zasáhl do vaší nemocnice COVID, stejně tak, jako zasáhl do mnoha dalších zdravotnických zařízeních, kde pracujeme, a vydáme to nejenom ve zdravotnických zařízeních, ale vydáme to také ve firmách, protože jakási změna hodnot u lidí, u nás, ta celospolečenská změna nás zasáhla naprosto všechny. Interim management, to abych vypíchla vlastně to, proč právě u vás může tady tohleto být ta cesta, kterou společně můžeme jít, je právě řešení krize a stabilizování situace ve vaší společnosti. Měli bychom uřídit tuto změnu, protože se jedná o velkou změnu, která vás zasahuje jak v lidech, tak v procesech. A měli bychom se vyrovnat s nedostatkem nebo s výpadkem odborných manažerských kapacit, což v tuto chvíli znamená, že máte nemocnici řízenou pověřeným ředitelem dočasně. Měli bychom tedy být k ruce především pověřenému řediteli a společně se zástupci z nemocnice vytvořit interim krizový tým. Tolik k vysvětlení pojmu. A v tuto chvíli možná jenom trošku odborné části z naší práce. Tak jak to vnímáte, ty dva nejhlavnější nadpisy na tomto slajdu jsou lidé a procesy. Máme ve společnosti metodiku, se kterou pracujeme, a na základě krátké analýzy jsme schopni vyhodnotit, na jaké úrovni 1 až 5 se zdravotnické zařízení nachází, a podle toho zvolit správné nástroje pro nápravu, pro dosažení cíle a naplnění priorit, které jsou pro nás smluvně samozřejmě zavázány vůči nemocnici. Toto je zázemí naší společnosti. Tam se asi nedostanete, protože jsme z Frýdku Místku, ale nicméně, když pojedete kolem Frýdku Místku, tak jste vždycky zváni. Dokazuje to spíše jenom to, že naši 13-letá tradice, kterou máme ve společnosti, nám umožnila vybudovat odpovídající zázemí pro naše klienty a pro naše zaměstnance. Tady jsou naši klienti, kteří jsou spokojeni s naší prací po celou dobu 13 let, ať už ve formě konzultační, interim, nebo práci průmyslových inženýrů na procesech nebo lidí z oblasti zdravotnictví. A dovolila jsem si tady dát ještě naše partnery, se kterými spolupracujeme, protože vždycky hledáme partnery, pokud nám naše síly na nějakou oblast nestačí, tak dáváme dohromady odborná partnerství. Většina asociací a spolků odborně sdružuje naše zaměstnance. Vypíchla jsem reference ze zdravotnictví, které vás zřejmě nejvíce zajímají, a ty jsou uvedeny na těchto dvou slajdech, kde jsme pracovali také na různých projektech, nejenom já, ale samozřejmě členové našeho týmu. Tolik k představení společnosti a přistoupila bych teď k tomu, jaký je současný stav nemocnice a jak jsme měli možnost je v krátké době, velmi krátké době poznat, protože vlastně od toho oslovení do dnešního dne to byl opravdu jenom velmi rychlý pohled. Nicméně snažili jsme se co nejvíce a dohloubky seznámit se situací, ve které se zdravotnické zařízení nachází. A i dnešek a prezentace, které tady proběhly, nám dokreslují celou situaci tak, jak je. Já, když dovolíte, tak se napiju. Děkuji. A půjdu v tuto chvíli k tomu stavu, který, jak jsem řekla, je ten stav, který jsme hodnotili z toho negativního pohledu. Takže já poprosím, ať vydržíte to, co jsme vnímali, že v nemocnici nefunguje, protože hned další slide je to, na čem můžeme v nemocnici stavět. To, co je dobré a co je důležité pro další práci interim krizového týmu. V současném stavu nemocnice je z našeho pohledu destabilizovaný personál na některých odděleních, není tomu tak na všech odděleních. Dlouhodobě vnímáme, že je zanedbaný proces nástupnictví a personálního plánování, myšleno v letech 5-10 letech, kdy opravdu tyto plány si nemocnice tvoří.
Vnímáme interní boje jednotlivých skupin zaměstnanců, což jsme bohužel mohli vidět i z médií, nejenom z toho, co se k nám dostávaly informace z nemocnice, ale jsou to věci, které už dneska jsou na sociálních sítích, takže velmi volně přístupné, takže proto si dovolíme i toto hodnotit. Vnímali jsme osobní napadání, vydírání a manipulaci mezi zaměstnanci, absenci psaných pravidel a standardů pro práci a chod nemocnice v některých částech interních procesů, nefungující řídící procesy, což dokazuje vlastně v tuto chvíli neexistence ředitele nemocnice a dalšího managementu důležitého pro fungování nemocnice, tak aby lékaři a zdravotní personál mohli vykonávat svoji profesi, pro kterou byli vzděláni a pro kterou mají tu nejvyšší praxi. Vnímali jsme nevyjasněné kompetence zaměstnanců. Chybí nám nadefinovaná přesná strategie a koncepce nemocnice. Nutno říct, že strategie nemocnice samozřejmě a vizi nemocnice známe, byli jsme s ní seznámeni s tou dlouhodobou a s tím hlavním posláním nemocnice, ale vnímám tady strategii a koncepci právě na řešení třeba odpovídající tady tomuto stavu. Nejednoznačný proces práce s pacientem, klientem, čehož jsem byla i osobně v nemocnici svědkem, jako pozorovatel, který šel kolem. Nedodržování pravidel a standardů na některých pracovištích. Jako rizikové faktory vnímáme BOZP a pracovně právní oblast. A nepořádek, neodpovídající firemní kultura. Myslíme tím možná i to, že když jsem přišla poprvé do nemocnice, tak mě nikdo za celou dobu nezastavil a neptal se mě, kam jdu, proč tam jdu, proč vyjíždím vozem, kde parkuju. Takže vnímám tady důležitý bod zajistit bezpečnost všem pracovníkům v této nemocnici a samozřejmě také pacientům. Vnímám, že chybí budování značky nemocnice, což samozřejmě značka nemocnice se buduje i negativní reklamou, ale myslím si, že to není cíl nikoho z vás, komu leží na srdci blaho tohoto města a této nemocnice, která je důležitá pro všechny i v okolí, nejenom v městě Čáslav. O nezajištění bezpečnosti jsem již hovořila v rámci areálu, tak jak jsem to vnímala. Toto je současný stav, kde jsme spíše popsali ty negativní věci. Já věřím, že jste všichni se situací seznámeni a že to pro vás není překvapením, ale považovala jsem za důležité tady toto zrekapitulovat, než se dostaneme k tomu, na čem je možné v nemocnici stavět. Myslím si, že nemocnice má celou řadu velmi silných stránek, se kterými může pracovat, a jednou z těch silných stránek je určitě to, že celá řada aktivit směřujících k rozvoji nemocnice už byla zahájena. My nepřicházíme stavět na zelené louce. Je tady tradice nemocnice, je tady historie a jsou tady také projekty, které už zahájily svoji účinnost v nemocnici, jenom vyžadují určitý čas a vyžadují samozřejmě spolupracující zaměstnance ve společnosti. Dobré jméno nemocnice určitě podtrhnu tu kvalitu lékařské péče, tak jak jsme měli možnost si ověřit u některých lidí v široké veřejnosti, jak vnímají nemocnici, jak vnímají tu kvalitu lékařské péče, tak se na vás obracejí jako na specialisty v nemocnici a to je samozřejmě dobře, s tím se dá velmi dobře pracovat a pokračovat v tradici nemocnice, která vám určitě dává řadu spokojených pacientů. Když jsem dnes přijížděla do nemocnice, tak zrovna přebíral někdo, a teď netroufnu si říct, z jaké pozice pracovní to člověk byl, nicméně byla to žena v nemocničním pracovním oděvu a nesla si od kytičky, od služby auta, která je přivezla, takže myslím, že možná i to byli ti spokojení pacienti, kteří takhle chtěli projevit poděkování. Většina lékařů a sester je tady s posláním, je odhodlená dobře dělat svoji práci a potřebuje proto klidné podmínky, což si myslím, že potřebujeme vždycky všichni pro svoji práci. Kvalita poskytované péče na jednotlivých odděleních měli jsme možnost vidět i ze sociálních sítí, které oddělení jsou ty, kterým se děkuje, u kterých si vážíte práce, takže to jsou všechno věci, na kterých se dá stavět a na kterých budeme stavět v té práci i my. Je to ekonomicky zdravá nemocnice, to jste všichni viděli ve faktech, které byly, a jste úspěšní v získávání dotací. Máte špičkové vybavení na odděleních a v tuto chvíli možná jenom ty dotace můžou pomoci tomu celkovému areálu, který je určitě s potenciálem vyšším a může si zasloužit ještě další a další věci v oblasti rozvoje a komplexity nemocnice.
Ta možnost růstu a rozvoje v tom areálu jsme viděli, je to pořád zařízení města, ta spolupráce s městem vnímáme, že je dobrá a že je to právě ta podpora, o kterou se dá opřít nejenom finančně, ale i lidsky a že je tady zájem celého vlastně zastupitelstva o to, aby nemocnice fungovala. Protože fungující nemocnice je to, co očekávají občané a veřejnost. Jsou zajištěny byty pro lékaře, v tuto chvíli pro ty, kteří jsou hledáni, a jsou zajištěny i místa pro děti zdravotníků ve školce. Jsou to jednotlivá místa, ale přesto je to dobrý začátek a dobrá cesta, jak přilákat tady kvalitní zaměstnance. Tolik z toho, na čem je možné stavět, a v tuto chvíli už tu mám jenom dva slajdy. Ten první jsou priority krizového managementu. Představím vám ty priority, na kterých jsme se shodli a které jsme prezentovali i radě města a považujeme je za ty, které, když budou vyřešeny do konce roku, tak to nemocnici přivede zpátky do stabilizovaného stavu a umožní všem pracovat na tom, na čem pracovat mají. První je samozřejmě vyřešení personálního zajištění provozu, zdravotního i THP, sklidnění emocí a nastavení správných hodnot nemocnice, o které se bude dát opřít. Jednoznačně stanovit kompetence všech zaměstnanců, protože to je něco, co sklidňuje a pomáhá kvalitní práci, ať už zdravotního nebo nezdravotního personálu. Nastavení procesního řízení a vidíme to jako revizi organizační struktury nemocnice na základě zkušeností z jiných nemocnic, kde samozřejmě struktura v nemocnicích může být velmi různá, důležité je, ale aby byla funkční pro to dané zdravotnické zařízení. Systém práce s talentem, nástupnictví a zastupitelnost, to je oblast, na které je určitě důležité popracovat právě proto, že to byla jedna ze slabých stránek nemocnice v posledních více letech. Nastavení systému řízení a rozhodování, čili souvisí s jednoznačnými kompetencemi, a nastavení transparentní komunikace. Jako interim jsme zvyklí velmi transparentně komunikovat vůči společnosti, ve které dočasně působíme. Jsme připraveni podávat týdenní reporting o tom, co se v nemocnici děje, jaké kroky jsou činěny a s jakým výsledkem, a samozřejmě se z tohoto zpovídat i radě města. Zmapujeme proces zákazníka pacienta, kdy v tuto chvíli není zcela popsán v nemocnici a funguje na základě zvykového práva, abych tak řekla, což je samozřejmě dobře v určité době, ale v tuto chvíli si doba žádá už jiné posuny ve způsobu toho procesu, jak je pracováno s pacientem, když přijede k vám do nemocnice. Interně chceme budovat dobré jméno nemocnice. Velmi intenzivně chceme, aby byly říkány ty dobré zprávy, to, co se daří, a aby ty špatné zprávy nebo zkreslené zprávy nepřebyly tu energii, kterou do toho dávají všichni zaměstnanci nemocnice, včetně pověřeného pana ředitele Cimického. Vnímáme jako pozitivní zvýšení kvality nemocnice podporou běžící akreditace, což je odborná záležitost nemocnice a tento proces je rozběhnutý v nemocnici. My s ním máme zkušenosti, jsme schopni v této oblasti pomoct a možná zrychlit některé věci a zvýšit i kvalitu přípravy na tuto akreditaci. Opět to jsou body pro image nemocnice. Chceme provést revizi a nový management servisních a obslužných procesů, protože nemocnice se má především zabývat tím hlavním posláním, a to je poskytovat lékařskou zdravotní péči občanům. Chceme zlepšit zázemí pro lékaře a sestry i pacienty, nejenom po té odborné stránce, kdy, tak jak jsem řekla, u vás je velmi dobře nastavené to zázemí, které máte pro výkony, které děláte v nemocnici. Nicméně v dnešní moderní nemocnici už je celá řada věcí, která by pro zaměstnance, lékaře, sestry i pro pacienty byla možná zbudovat, právě protože váš areál je s velkým potenciálem pro rozvoj. Spolupráce na procesu výběru nového ředitele je spolupráce, kterou máme také v prioritách a budeme v ní v součinnosti s panem ředitelem nemocnice a s radou města. Toto jsou priority krizového managementu na období 5 měsíců, které jsme rozdiskutovali podrobným způsobem. V tuto chvíli jsem vám je alespoň rámcově představila, abyste měli představu, co jdeme dělat. Poslední, co vám chci představit, je koncept práce interim manažera. Tak, jak jsem řekla, budeme sestavovat krizový tým,
který bude z lidí od nás, ze společnosti New Dimension, ze společnosti Manovia a pokud bude potřeba, tak i s podporou odborníků z České asociace interim managementu. A sestavíme je společně s interními zaměstnanci. Máme vytipovány pracovní pozice, které jsou důležité, aby v tomto týmu byly. A rádi bychom tento tým ustavili hned na počátku naší práce a definovali si role, které nám umožní definovat krátkodobou strategii nemocnice do konce roku 2021, která bude vycházet z těch priorit, které jsem vám představila. Navážeme na už zahájené změny a podpoříme je možná právě tím externím pohledem, který v tuto chvíli, kdy nemocnice se zmítá v emocích a v atmosféře nespolupráce, tak právě ten externí prvek je ten, který většinou zafunguje velmi dobře a můžeme na něm společně pracovat. Budeme vybírat okamžitá opatření s nejvyšší účinností. Nebereme si ambici, že spravíme všechno za 5 měsíců. Budeme se držet priorit, které jsem vám představila, a budeme se snažit vybírat společně s dalšími spolupracovníky z nemocnice takové akce, které pomohou ten dopad, pozitivní dopad do nemocnice co nejdříve implementovat. Uřídíme změnu včetně komunikace napříč nemocnicí. Tak jak jsem řekla, chceme komunikovat transparentně nejenom uvnitř nemocnice, ale i vně nemocnice, což samozřejmě budeme velmi striktně oddělovat informace, které bychom si dovolili dát ven z nemocnice. Budou to všechno informace, které budou schválené panem Cimickým a budou v souladu s tím, co můžeme zveřejňovat pro dobré probudování dobrého jména nemocnice. Chceme pracovat v týdenních sprintech, to znamená, vždycky bude na týden stanovený cíl, akční kroky a výsledek, což bude obsahem reportu, který budeme dávat řediteli nemocnice a který budeme potom následně také v reportu dávat směrem k zastupitelstvu, k radě města, tak jak se dohodneme. Chtěli bychom navrhnout udržitelná řešení, což znamená, že po našem odchodu tady zůstanou fungující části procesů, které budou dál udržovat interní zaměstnanci, kteří převezmou v rámci tady té implementace změny zodpovědnost za to, jak bude proces pokračovat dál a připravíme proto dostatečné prostředí. V dalším roce jsme schopni poskytnout mentorskou roli, pokud to bude potřeba, ale já věřím, že každopádně už v novém roce budete mít nového ředitele nebo ředitelku nemocnice a ta, že převezme s naší podporou v tom stávajícím období všechny věci za své a bude dále fungovat tak, jako jste v nemocnici zvyklí. Důležité je pro nás cíl, akce a výsledek. Nejsme konzultační společností, jsme společností pro vás v tomto projektu, společností takovou, která má zodpovědnost za priority a cíle. Nebudeme ti, kdo vám přijdou a poradí, ale budeme ti, kdo budou ty věci společně v interim krizovém týmu dělat. Tady je představení členů našeho interim managementu. V mé osobě, v kolegyni paní magistře Šarce Matis, která je tady dneska také se mnou, která má zkušenosti ze zdravotnictví, paní Alexová, která v tuto chvíli tady dnes není, ale její zkušenosti v oblasti BOZP a personalistiky jistě využijeme, pan Miroslav Marek, který se zabývá procesy a je schopen tady v této oblasti pomoct, a pan inženýr Petr Beck, který tady také dneska sedí s námi. Pokud bude potřeba využívat další experty, je to všechno na naší zkušenosti z jiných projektů podobných. Tolik k prezentaci. Já děkuju, že jste to vydrželi a zvládli tady v tom teplém počasí. Cena projektu? Můžu říct cenu projektu? Cena projektu na 5 měsíců nepřesáhne 900 tisíc korun. Děkuji za pozornost. Já děkuji paní magistře Čuškové za třetí díl zprávy a jak jsme řekli ke všem předneseným zprávám, jak pana ředitele Cimického, zprávě mojí i zprávě paní magistry Čuškové, otvírám rozpravu, do které se jako první přihlásil pan inženýr Urban. Prosím, máte slovo. Slovo. Dobrý den všem. Se pokusím mluvit klidným hlasem, protože jde o vážnou věc, ale
to, co jsem slyšel na konci, teda, tak z toho jsem dost rozčílený, ale ještě se k tomu vyjádřím. Já myslím, že tu situaci všichni známe a když bych řekl, v čem se lišíme, pane starosto, spolu a možná s kolegy, s vámi, že vy hledáte viníky a my hledáme řešení. My jsme navrhovali už před rokem odvolání pana ředitele Bubly, protože bylo zřejmé, že prostě ta jeho komunikace směrem k zaměstnancům nemocnice nefunguje a že ta nemocnice, ty vztahy a ta nemocnice se v tomto dostává do problému. Vy jste to odmítli a 11-10 jste převálcovali tu situaci. Načež jste za rok sami toho ředitele vyhodili, protože už to možné nebylo. Ale mezi tím se rozpadla chirurgie, mezi tím se ta situace v nemocnici podstatným způsobem zhoršila. A když tady bylo na snadě nějaké řešení, které se zdálo jako realistické k uspořádání věcí správným směrem, to je pověřit pana Prchala a paní doktorku Běhonkovou tím zdravotním náměstkem a výkonem, tak jste to zase udělali silou a udělali jste to úplně jinak. Ta situace se nadále zhoršuje a vidím, že nejenom, že hledáte viníky v nás, ve mně, v inženýru Strnadovi v Kolezích, ale dokonce jste se vrátili k panu inženýru Novákovi, který údajně za to všechno, co se dnes odehrává, může. To jsem slyšel v té vaší zprávě. No a nakonec můžou za to samozřejmě ti zaměstnanci, kteří lžou a uvádějí nepravdivé informace a podobně, tak jak je jim veřejně sdělováno. Já myslím, že jste propásli to, čemu se říká důvěra. Důvěra zaměstnanců v řešení, důvěru pacientů v budoucnost této nemocnice, což je mi nesmírně líto. Netušil jsem, co se za 3 roky vašeho fungování ve městě může stát. To jsem opravdu netušil, kam až to může dojít. Nicméně dneska jste mě opět překvapili. Ten návrh, který zde podáváte, je nejenom rozmělnění odpovědnosti za tu situaci, ale vypadá to spíš jako, že jste vybrali poradenskou firmu na prodej té nemocnice. Mně se to zdá jako podvod. Dokonce se mi zdá jako podvod, že o tom rozhodla městská rada bez městského zastupitelstva. Pokud nenecháte hlasovat městské zastupitelstvo o tomto řešení, tak já jsem si našel své vlastní řešení. Vzdám se mandátu zastupitele města Čáslav. Děkuju. Děkuji panu inženýru Urbanovi. Já si myslím, že před rokem jsme měli velmi hektické zastupitelstvo, kde se posléze velmi diskutovalo o tom, zda je vhodné otevřeně řešit některé věci, které se v nemocnici staly a vedly k jistým rozhodnutím. Já si myslím, že základní povinností každého z nás je skutečně dobře číst ty zprávy a interpretovat je. Já tady nebudu napadat vás, taky jsem to neudělal, taky jsem neřekl, že odpovědným za stav této situace je pan doktor Novák. Já zde pouze hodnotím veškeré informace, které zde máme. Nejedná se o aktuální personální situaci, jedná se o situaci ekonomickou a dlouhodobý vývoj, který zde je. Pokud jste zmínil, že jsme před rokem odmítli nějaké řešení, které by podle vás situaci zachránilo, nejsem si jist o tom, že byste nějaké řešení krom odvolání pana ředitele navrhli. Již v té době jste vlastně neměli žádné řešení personální, protože tehdy, já jsem vám také neskákal do řeči, pane, neoznačujte mě za lháře a až se přihlásíte do slova, budete mít jistě možnost se vyjádřit. Paní doktorka Běhounková v té době nestála
o převzetí této funkce. A já se k paní doktorce Běhounkové a k jejímu působení a k jejímu jednání na tomto místě zde, zejména z těch důvodů, že bych nerad opakoval skutečnosti, které se staly před rokem, já se k tomu zde nebudu vyjadřovat. Myslím si, v návaznosti na to, jak říkal pan ředitel Cimický, jsou věci, které by se měly řešit uvnitř nemocnice. My zde nechceme cokoliv zatajovat a já vám, konkrétně vám, panu inženýru Strnadovi nebo komukoliv dalšímu, vysvětlím, z jakých důvodů jsme se rozhodli pro to řešení, které jsme zvolili. My jsme to zdůvodnili. A myslím, že pan inženýr Cimický to na minulém jednání zastupitelstva řekl jednoznačně. Neexistuje řešení, kdy výhra jednoho oddělení nad druhým neohrožuje celou nemocnici. A to, co zde i pan doktor Novák jako bývalý ředitel vždy hovořil a vždy zastával, toto je nemocnice, která se o naše občany má postarat od narození až do těch posledních okamžiků, tak my tuto variantu stále preferujeme a stále chceme zachránit. Není pro nás řešením, abychom obětovali jedno oddělení na úkor druhého, abychom omezili chirurgii ve prospěch jiných oddělení. Prostě musíme se snažit o komplexní řešení. Pokud je situace taková, že my jsme pana ředitele nevyhodili, tak jak jste říkal, já nebudu říkat, že lžete, ale vy víte, jak ta situace byla. Prostě pan ředitel rezignoval, ta situace tady je. My to řešíme s panem inženýrem Cimickým jako s pověřeným ředitelem, který pracuje zároveň i jako ekonom. A jsou úkoly, které jsou tak náročné za daného stavu a za ataku, které jdou přes sociální sítě, přes noviny, víme, nebudu se k tomu také tady vracet. S některými lidmi bych se velmi rád osobně setkal, abychom si vysvětlili lži a informace, které šíří, ale nebudu to řešit tady. My jsme zde pro řešení. Pokud máte nějaké konkrétní dotazy k tomu, jak budeme dál pokračovat, jaké řešení nebo k tomu interim managementu, jaké budou konkrétní další připomínky a dotazy, tak samozřejmě to si myslím, že je to konkrétní slušné věcné jednání, které by mělo vést k tomu, že tu nemocnici budeme posouvat, zachránit a usilovat o to, aby tam nejen její zaměstnanci, ale i pacienti byli spokojeni. Takže tolik ode mě, přihlásil se pan magistr Jusko. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, milí občané. Dovolte mi se k tomu také vyjádřit. Já souhlasím s tím, že ta situace je vážná a myslím si, že jde o nevyhnutelnou součást a důsledek toho, čím ta nemocnice v posledních 3 letech prošla. Slyšeli jsme, já to nebudu opakovat, v jakém stavu ta nemocnice byla v polovině roku 2019, když nastupoval pan inženýr Bubla. Jenom stručně, zaměstnanci nedostávali, na co měli nárok, ekonomika se každým rokem zhoršovala, nebylo vyřešeno nástupnictví, nemocnice přišla o akreditace, tak důležité pro to, aby mohla lákat nové lékaře. A já to vnímám tak, že pan ředitel Bubla začal tyhle věci postupně řešit a tak musel věci měnit. A každá změna logicky vždycky přináší odpor, negativní emoce a konflikty. Ale já věřím tomu, že ta nemocnice by to zvládla, kdyby nepřišel covid. Tím jsme nemohli nic dělat. To byl prostě tlak zvenčí, katalyzátor, který to, co začala změna, tak dodělal. Přinesl ještě spoustu dalších sporů a konfliktů. A dostali jsme se do situace z letošního května, kdy nouzový stav a druhá, třetí vlna odešly a najednou to všechno vyhřezlo na povrch. A potřebujeme to řešit. A asi jsme v situaci, kdy si to s vlastními silami vyřešit nedokážeme. Já jsem tu rezignaci pana inženýra Bubly vnímal jako snahu přispět k tomu sklidnění, protože skutečně se to jevilo jako naděje, že by jeho odchod mohl ty emoce uklidnit a otevřít prostor v těch změnách pokračovat. Udělal z té nemocnice
zdravou a fungující organizaci, která má vyřešenou ekonomiku, kde zaměstnanci dostávají, co mají, kde pacient dostane všechnu potřebnou péči v kvalitě a rozsahu, která odpovídá 21. století. Není to přítěží pro město a zaměstnanci tam pracují rádi. A myslím si, že k tomu, abychom do takového stavu došli, vlastně nemáme daleko, protože všechny vnější krize nás teď přešly, aspoň na chvíli. Ty tlaky na omezování provozu malých nemocnic přes úhradovou vyhlášku, přes změny systému, přes škrtání lůžek, ty si myslím, že jsou na chvíli pryč, protože všichni během covidu viděli, jak důležité jsou i tahle malé nemocnice a co všechno můžou pro občany udělat. To znamená, že v tuhle chvíli, z mého pohledu, máte ideální podmínky pro to, tu proměnu nemocnice dokonat. A opravdu z ní udělat místo, které hladce funguje, není přítěží pro město a kde můžete s radostí vykonávat to své krásné poslání, vracet lidem zdraví, pomáhat jim ho udržet. Já vás chci poprosit, abyste neházeli interim manažerům, kteří tady budou jenom chvíli, klacky pod nohy, abyste se do té změny zapojili, jak jen co nejlépe můžete a pomohli tu nemocnici proměnit, protože ve finále z toho budete těžit hlavně vy a vaši pacienti. Děkuji i za to, že jste přišli, protože to ve mně vzbuzuje naději, že máte o tu svou nemocnici zájem. Děkuji. Tak, pan magistr Mikš je další do diskuze. Děkuji za slovo, vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení občané. Já, když jsem viděl, že se hlásí pan magistr Jusko, tak jsem čekal, že se hlásí z pohledu předsedy finančního výboru, protože tady zazněl požadavek od pana inženýra Urbana, že by se o tom mělo hlasovat. Tak to bude asi moje první otázka k vedení města, jestli se to bude platit z rozpočtu města, nebo případně z rozpočtu nemocnice. Nicméně, když tady pan starosta hovořil o tom, co bylo, tak mě ta nemocnice nepřišla v žádné krizové situaci. My jsme tam měli v květnu, mám pocit, jednání ohledně právě porodnice s ředitelem středočeské VZP a ten byl nadšený ze stavu nemocnice a dokonce to tady několikrát zaznělo, jak máme špičkové vybavení. Jo. A jestliže ty procesy jsou několika leté a prostě není to jakoby ze dne na den, z roku na rok, tak jenom chci připomenout, že v roce 2020 tak dokonce naše nemocnice dostalo první místo od společnosti Healthcare Institute, kde hlasovali pacienti o kvalitě nemocnice a kvalitě péče. To je jen tak jako mimochodem. A asi to není samo sebou. Chtěl bych se ale vrátit k tomu vystoupení, který tady měla pana magistra Šušková. Tam se hovoří o tom, že budou probíhat určité procesy, a tak by mě zajímalo, kdo bude mít takovéto konečné právo rozhodnutí. Jestli tedy New Dimension nebo ředitel nemocnice, popřípadně radnice, protože někdo musí říct, takhle to je. Samozřejmě já ze svého pohledu tak si také přeji, aby ta nemocnice fungovala a vůbec to není žádné vyvolávání emocí ani házení klacků pod nohy. Děkuji. Děkuji. My odpovíme teda postupně. Já, pokud jde o to, v jakém stavu byla nemocnice, já si myslím, že záleží vždy o tom, z jakého segmentu, z jakého úhlu se to hodnotí. Samozřejmě já jsem byl také přítomen jednání s panem ředitelem Bodnárem po našem nástupu. Samozřejmě, že hodnotil tu nemocnici obdobně, jak ty říkáš. Tím úzkým hrdlem tehdy byla porodnice, ten počet porodů, kdy jsme se bohužel až od něho dozvěděli, že vlastně sice máme uzavřenou smlouvu, ale že tam může být kdykoliv vypovězena, pokud se VZP bude domnívat, že ten trend nárůstu porodů není na pořadu dne,
a mohli jsme o porodnici kdykoliv přijít. Pokud jde o to hodnocení v roce 2020, jsem rád, že to zmiňuješ, protože když se hovoří o tom, že ta nemocnice má špatné vedení a nejen nemocnice měla špatné vedení v tomto uplynulém období těch 3 let a že je to neschopné vedení města, tak si dovolím připomenout, že v roce 2020 tam už byl inženýr Bubla a ve vedení města jsme byli my, ale to není opět o nějakém tom vymezování, jenom že to skutečně není tak černobílé, jak se mnohdy líčí. Pokud jde o to, z jakých zdrojů to bude hrazeno, samozřejmě jste slyšeli o tom, v jaké situaci finanční je nemocnice. My nemocnice, tyto prostředky půjdou z rozpočtu nemocnice, nebo tato platba půjde z rozpočtu nemocnice. Nemocnice na to finanční prostředky má. A samozřejmě, kdyby se situace zhoršovala, tak jak jsme již několikrát upozorňovali, my jsme alokovali v rozpočtu na letošní rok částku, která zatím nebyla celá ani do nemocnice převedena. A je otázka, jestli vůbec k tomu dojde, je to součást nějaké ty stability ekonomické, v jaké se nemocnice nachází. Takže tady můžu říci, že rozpočet města to nezasáhne. Pokud jde o tu záležitost toho interim managementu, samozřejmě, že tuto věc máme prodiskutovánu jak s panem ředitelem, tak s paní Šuškovou. Jednali jsme o tom na radě, ale možná, že nejfundovanější z hlediska těch procesů odpovědět na tuto otázku je paní Šušková. Tak já bych ráda odpověděla na tu otázku, jaké pravomoce budeme mít. To je to, co směřovalo ke mně. My pro výkon interim managementu potřebujeme být schopni úkolovat a delegovat zaměstnance, řídící zaměstnance především, prostřednictvím rozhodnutí toho krizového týmu. Rozhodující pravomoc jakýchkoliv dotažení rozhodnutí do právní oblasti má pověřený ředitel nemocnice, pan inženýr Cimický. Takže v tomto projektu my jediné pověření, které potřebujeme k tomu, abychom mohli fungovat a věříme v to pozitivní fungování, to znamená, že do těch věcí půjdeme společně s těmi zaměstnanci, kteří budou v interim týmu, tak potřebujeme být pověření možností úkolovat a delegovat zaměstnance v rozmezí těch priorit, které jsou definovány smluvně. Jestli stačí takto. Pan inženýr Urban. Já si stoupnu. Já tomu prostě nevěřím. Já si myslím, že tohle je slepá ulička, je to podvod. Lidé z Frýdku Místku nevyřeší městskou nemocnici v Čáslavi, kterou tady postavili naši předci. A vždycky jsme se dokázali o tu nemocnici postarat. I po roce 89, nahoře jsem viděl pana starostu Pavla Procházku, se tehdy zvažovalo a velmi pečlivě jsme vážili, jestli vzít tu nemocnici z toho státního, někdo bloudí. Pardon. Když se rozpadala okresní nemocnice, jestli i vzhledem k předkům, všichni víte, že tam je napsáno městská nemocnice Čáslav, i převzít pod město a věděli jsme, že to bude moc těžké. A taky bylo. Těch příběhů, kdy to bylo těžké, jako bylo víc. Ale vždy se podařilo tu situaci vyřešit a překonat. To, co jsme tady dnes slyšeli, tak já tomu prostě nevěřím a považuji to za únik vás od odpovědnosti a za podvod, který může vést nakonec k prodeji nemocnice, která tady může sloužit pro jiné účely. Možná, že se mýlím. Ale myslím, že ne, mám dost zkušeností na to, abych si dokázal udělat obrázek i o té prezentaci, která tady proběhla, tolik teorie z knih.
si tady dokážeme připravit na jedno jednání zastupitelstva také. Já jsem se v Čáslavi narodil a celou dobu tady žiji. Tohle město miluji, ale nechci být u toho, až tady jedna z nejhistoričtějších, skvělých institucí skončí. A proto platí, co jsem řekl, v tomto okamžiku se vzdávám mandátu zastupitele města Čáslav na protest proti tomu, co se snažíte činit v městské nemocnici. Sedět u toho nechci, nebudu, ale mlčet také nebudu. Takže já vám děkuji všem za to, že jsem tady mohl diskutovat s vámi 3 roky, ale tohle je pro mě naprostá hranice, kterou já neumím překročit a už to poslouchat nemůžu. Další chyba, další hlína do hrobu městské nemocnice, jenom proto, že máme neschopného starostu, místostarostu a zlého tajemníka. Děkuju vám, nashledanou. Já také děkuju panu inženýru Urbanovi a doufám, že si to nebude vykládat tak špatně, že děkuju za to, že odchází. Já chci říci jedno. Hovořili jsme zde o tom, že jednou z největších chyb, které se můžeme dopouštět, je špinit vlastní nemocnici výroky, vyjádřeními, útoky na sociálních sítích a zhodnocením přijatých řešení ještě dřív, než vstoupily v platnost. Já obdivuju odvahu člověka, který již dopředu ví, že všechno je špatně, který ví, že toto vede k pokřbení nemocnice, čímž opět přispívá k tomu hezkému obrazu nemocnice, který chceme tak společně všichni budovat. Já se tady nebudu dojímat historií. Mám k nemocnici také velmi úzkou osobní vazbu, nebudu ji zde zmiňovat. Já si myslím, že je naší povinností udělat vše, co můžeme, abychom nemocnici zachránili, a ten tým, který byl ustaven, a já to znova opakuji, je to na dobu přechodnou do konce roku, nemění se žádný statut nemocnice, zůstává příspěvkovou organizací ve vlastnictví města. Je zde ředitel, který byl pověřen do doby výběru nového ředitele z výběrového řízení, a tak to je a tak to bude. A pokud někdo chce již dopředu toto zpochybňovat, je to samozřejmě jeho právo, ale já chci popřát týmu, který zítra svoji práci zahájí, ať je úspěšný, ať s kolektivem lidí, který ze zaměstnanců, kterým na tom skutečně záleží, tak ať společně najdeme řešení, které tuto nemocnici zachrání navzdory všem pochybovačným prohlášením. Pan inženýr Strnad. Já bych vám, pane starosto, pouze na závěr chtěl říct, že mě také vadí, že špiníte bývalé vedení nemocnice, bývalé vedení města, a že nikdy neřeknete, že jste dlouhá léta byl součástí vedení města. Kromě 2 let jste seděl v radě 14 let nebo 16. Ale této vaší poznámce naprosto nerozumím. Já si myslím, že toto už zde bylo přemíláno tolikrát a ví to díky dopisovatelům, stálým dopisovatelům některých médií. To ví samozřejmě všichni, kdo chodí na sociální sítě, že jsem byl, a já to nikdy netajím, a já jsem zde, řekněte mi, v čem jsem pošpinil pana ředitele Nováka. Já jsem zde nastínil situaci, jaká byla, jaká je, a samozřejmě, že jsme na tom měli
podíl. Předchozí vedení má na tom podíl. Současné vedení, to je prostě stav, který se dlouhodobě tady vyvíjí. To je prostě realita. A já nešpiním předchozí vedení města. Já si myslím, že osobně bychom se museli zase dostávat do nějakých sporů a přečíst si články, které vycházejí, pod kterými jste podepsán, kdo koho špiní. Takže nechme této polemiky a věnujme se praktickým záležitostem. Kdo další se hlásí do rozpravy? Pan inženýr teda znova? Takže pokud nikdo další se nehlásí do rozpravy, opět pan magister Mikš, prosím. Děkuji za slovo. Bylo to několikrát zmíněno právě výběrové řízení, které zítra končí podání přihlášek. Osobně by mě tedy zajímalo, kolik těch přihlášek je podáno a kdo bude členem té konkurzní nebo té výběrové komise. Děkuji. Výběrové řízení bylo vypsáno, jak zde bylo zmíněno, je lhůta 10. března, pardon, omlouvám se, 10. srpna. Zítra tedy končí možnost podat přihlášky. V současné chvíli byly podány 3 přihlášky, které budou vyhodnoceny. A samozřejmě, že výběr, odpovědnost za výběr ředitele náleží radě města. A tak, jak zde bylo i řečeno, je to záležitost i našeho jednání s interim týmem, který vlastně bude nám napomáhat v tom procesu zpracování a posouzení těch podaných přihlášek a o přesném složení výběrové komise vás budu informovat. Takže někdo další, prosím. Prosím, paní Nezberová. Velmi krátce a opravdu v dobrém. Potěšilo mě, že paní Šušková tedy říkala, že organizace její bude informovat pravidelně. Můžete prosím na mikrofon. Pardon, že bude organizace nebo firma pravidelně informovat transparentně. A potom mě tedy na konci zarazila trošku jedna informace a to bych chtěla, když tak vysvětlit, prosím. Vy jste na jednu stranu říkala otevřeně, transparentně a tak dále a v závěru toho vystoupení jste říkala, že budou podávány informace, abych to náhodou jako tak, aby bylo budováno dobré jméno nemocnice a po souhlasu pana ředitele. Co to znamená? Děkuji za tu otázku. Vím, co jsem řekla v tu chvíli, jak to mohlo vyznít. Dám to určitě do napravy. Je to zřejmě v kontextu toho, co jsem se dočetla o nemocnici venku v těch negativních věcech. Komunikace bude dvojí. Jedna komunikace je ta, která půjde o opravdu týdenně v reportu do nemocnice, aby byla nemocnice informována o tom, jaké kroky se činí, co bylo cílem, jaká je akce, co je výsledkem, jak pracujeme. Ale to, co jsem chtěla říct tím, že budeme zvažovat ty informace směrem ven, tak to je to, že v žádným způsobem nechceme se přistoupit k tomu, abychom osočovali zaměstnance, vytahovali jména zaměstnanců směrem ven do médií, nic tady z tohoto, takže možná jsem to jenom nešikovně řekla. No, takže tady v tomhletom samozřejmě využijeme i služeb vaší právní zástupkyně, která je, tak abychom prostě udělali tyto věci jakoby v pořádku a byli v pořádku vůči tomu, co může jít z nemocnice směrem ven k veřejnosti. Ale trvám si na tom, že transparentní informace do nemocnice půjdou s týdenní periodicitou. Jestli to takto stačí. Ano, bude poskytnuta, pokud nebudeme porušovat zákon anebo naše pověření.
Děkuji. Je někdo další, kdo se chce ještě přihlásit o slovo? Prosím. Já jsem za odbory, jmenuji se Kunášková a jenom jsem chtěla uvést na pravou míru, proč jsme vám poslali naši výzvu. Naposledy, když jsem mluvila na interně s doktorem Husákem, tak mi řekl, že oddělení od poloviny měsíce nebude přijímat nové pacienty, protože od 1.9. tam budou pouze 3. Na chirurgii leží 5 pacientů a roví lékaři odchází. Když jsem se kohokoliv ptala, nikdo mi nebyl neschopen na nic odpovědět. Tak jsme se zeptali vás a zdá se, že vlastně jsme udělali hroznou chybu. Ovšem já si myslím, že odborová organizace na to má právo a může se pravdu dovědět, byť takovýmto způsobem, ale ještě doteďka jsem nepochopila, jak to bude od 1. září s pacienty. Děkuji. Odpovím jednak na vaši připomínku ohledně podnětu, o kterém již hovořil i pan ředitel v úvodu. Nikdo samozřejmě nespochybňuje vaše právo se zeptat na cokoliv se týká zejména oprávněných zájmů zaměstnanců a obav o jejich možnou ztrátu zaměstnání, například na stav nemocnice. Nás na tom zarazilo několik věcí, které jsem se snažil paní Valchové bohužel marně vysvětlit, že pokud odborová organizace osloví jménem odborové organizace, předpokládal jsem, že to je jménem celé odborové organizace a nikoliv výboru odborové organizace, přičemž řada odborářů o vašem podnětu vůbec nevěděla. Takže to je první věc. Tam nejde o to, že byste museli mít souhlas to, jestli se nás můžete zeptat, jaká je situace nemocnice. My jsme s panem předsedou vaší odborové organizace, s panem Karáskem, se sešli na jednání, ty věci jsme si vysvětlili a samozřejmě i pan ředitel, i já jsme nabídli, že jakýkoliv dotaz může být vznesen přímou cestou. Pan ředitel vždy deklaroval, že má dveře otevřené pro jakéhokoliv zaměstnance. My jsme se s panem Karáskem domluvili i na tom, že tuto volbu oslovení může učinit i mě telefonicky nebo navštívit a můžeme jednat napřímo. Takže v tom není problém. Trošku nás zaráželo to, že jste v tom podnětu, krom podnětu k jednání, navrhovali i řešení, které jste zmínili, ať se Městská rada vrátí k usnesení z 28. května a instaluje do vedení nemocnice pana Prchala a paní doktorku Běhounkovou. Přitom žádné usnesení rady z tohoto data není a žádné usnesení rady, které by tento postup navrhovalo nebo schválilo, není také. A sám pan Karásek se poněkud pozastavoval nad tím, že tento apel k tomu, aby byl v podstatě vyměněn pan inženýr Cimický, jako zazněl, aniž by o tom věděl i on, protože říkal, že žádné výhrady proti panu Cimickému nemá, což ostatně posléze psala paní Valchová, pak už tomu nerozumím vůbec. To je jenom další markantní ukázka toho, jakým způsobem chaoticky se v nemocnici komunikuje. Takže samozřejmě má každý možnost položit otázku, chtít být informován, my tu informaci poskytovat budeme, poskytovali jsme ji doposud, budeme ji poskytovat nadále, ať už prostřednictvím rady města, pověřeného pana ředitele nebo i členů toho krizového týmu. Takže tolik. Je pravda, že jsme hovořili s paní primářkou Běhonkovou a ona řekla, že pokud by došlo k tomu, co údajně, teda já jsem u toho nebyla, navrhovala vám, opakovaně byla u vás na jednání, že by je udrželo v pracovním procesu ARO lékaře a interní lékaře. Určitě 3.
Z toho důvodu jsme vás vyzývali, aby nemocnice fungovala, protože ještě jste mi nezodpověděl na otázku, co bude s pacienty od 1.9. třeba na interním oddělení, protože to oddělení asi nebude fungovat. Já si myslím, že toto bude otázka, kterou bude řešit zrovna tým nemocnice. My nejsme přesvědčeni o tom, že by oddělení nemělo fungovat. Hledáme řešení tak, aby i v tom omezeném režimu nejen chirurgie, ale interna fungovala. A vlastně ano, je dnes, abych se zase nespletl a neposílal to do března, tak máme dneska 9. srpna a do 1.9. pracuje tým na řešení. Je to tým, který bude řešit tu situaci i s vámi, se zaměstnanci nemocnice. A já na rozdíl od některých lidí nevidím tu situaci tak, že by žádnému zvratu k žádné situaci, která ten stav v nemocnici změní, nemohlo nastat. V tuto chvíli vám na to nedokážu odpovědět. Já si myslím, že tým vedení nemocnice s interim týmem ovšem bude hovořit a bude se setkávat s jednotlivými primariáty, jednotlivými odděleními a tu situaci tam bude řešit. Takže věřte, že se s těmito lidmi potkáte a budete možnost společně toto řešení ovlivnit. Prosím, někdo další ještě? Prosím, paní Chalupová. Dobrý den, všechny vás zdravím. Já bych měla jenom jednu otázku. Zajímá mě, když se ani po těch 5 měsících nepodaří naplnit potřebný stav personálu v nemocnici, jestli se počítá s něčím, co se bude dít dál. A ještě jednu teda připomínku, jenom to, že se zvyšuje počet porodů v Čáslavské nemocnici, určitě to není tedy úspěch Čáslavské nemocnice, ale rodičů. Děkuji za tuto zprávu. Myslím, že pan primář Rafaj s týmem kolektivu s panem doktorem Tichým tuto skutečnost velmi rád slyší a registruje. Myslím si, že teda to se povedlo. Dobře, já pokud jde o to, co bude za 5 měsíců, já jsem přesvědčen, že jsme nastavili tady systém, proces, který k něčemu povede a to, jaká situace bude za 5 měsíců, tak o tom budeme průběžně informovat. Tak, jak já se omlouvám, ale situace 5 měsíců je samozřejmě relativně brzo, ale na druhou stranu je to dlouhých 5 měsíců, během kterých s týmem, který jsme ustavili, budeme hledat řešení a já si tady netroufnu vynášet nějaké kategorické soudy. Prosím ještě, paní Chlupová. Paní magistra tady zmínila, že půjdou outputy ven, jako do radnice, zprávy, co se děje, co se bude dělat. Jestli se ty zprávy a informace o tom, jak se situace vyvíjí, dostanou taky k nám? Samozřejmě. A jakým způsobem? Budeme vás informovat mailem, případně se můžeme samozřejmě, tak jako to bylo i v tom covidovém období, doufám, že si na tu situaci pamatujete, kdy jsme se scházeli každou neděli a informovali jsme, takže nemáme sebemenší důvod něco zatajovat a věřím, že ty informace budou v nezředěné, neskreslené, nemanipulovatelné podobě šířený i dál. Takže prosím, pan starosta. Dobrý den. Já předpokládám, že nikdo nemá námitku proti tomu, aby pan starosta z Vrdů vznesl dotaz, byť není občanem. Není ani dotaz, to je spíš takový vyjádření. V první řadě jsem chtěl poděkovat všem zaměstnancům nemocnice za tu práci, kterou dělali teda v tom covidu, protože to bylo klobouk dolů. A to mluvím i za občany obce Vrdy.
Druhá věc, já jsem to vyslechl celou tu diskusi, samozřejmě furt se vracíte k té politice, já vám chci doporučit jednu věc, oprostěte se od toho a pojďte to udělat pro toho občana. Občan není jenom volič, občan je taky pacient, občan je taky zaměstnanec. A to je takový, já si myslím, důležitý. Mně se lidi ptají, co s tím bude, kde budou dojíždět, do Kolína, do Havlbrodu. Prostě je to těžká situace a lidi se ptají. A na závěr jsem chtěl poprosit, prostřednictvím mikroregionu ty informace, že bychom dostávali i my. Nevidím tady ostatní starosty, ale určitě mají zájem o to. Pamatujete si, před rokem jsme měli taky jako diskusi s panem Bublou v rámci mikroregionu, tak bych požádal ty informace, aby jsme dostali i my, aby jsme relevantně mohli informovat občany. Děkuji. Já vám moc děkuji, pane starosto, za to, co jste řekl, a já musím potvrdit, že ta spolupráce s mikroregionem ze starosty jednotlivých obcí byla velmi dobrá. My jsme velice si vážíme té podpory, kterou obce projevovaly naší nemocnici. A nejen naši nemocnici jako na úseku toho zdravotnictví, ale i ta spolupráce v oblasti sociálních služeb ohledně poskytování služeb taxíku, maxíku a podobně. Takže samozřejmě beru tuto vaši připomínku jako velmi rozumnou a můžete se spolehnout, že ty informace budete dostávat i vy. Děkuju. Prosím, jestli ještě někdo... Takže pokud se nikdo další nehlásí, já bych vám chtěl poděkovat nejen zastupitelům, ale i veřejnosti za zájem, který jste projevili. Myslím si, že je velmi důležité, že i to jednání, přestože ta situace je neklidná, tak proběhlo kultivovaně a budeme mít řádné zasedání zastupitelstva 13. září. A věřím, že se opět zde sejdeme v takovém počtu a budeme moct informovat již i o prvních přijatých opatřeních v nemocnici, včetně dalších věcí, které jsou na programu řádného zasedání. Já vám děkuji za účast a zasedání končím. Děkuji.